Takže já všechny zdravím, vítám vás u nového videa. Dneska si ukážeme, jak nainstalovat custom skiny do LoLka. Hodně lidí to neví a myslí si, že je to velmi složitá věc, ale přitom je to úplně primitivní a zvládne to úplně každý do 5 minut. Takže, první co budeme potřebovat je tahle stránka. Hodím vám ji do popisku videa. Na téhle stránce si stáhneme tohleto. Je to nejnovější verze programu. Já už ji mám teda stáhnutou tady. Ale ukážeme si to, takže dáte download. Teď se vám zapne nějaký píčoviny, ale to neřešte. Nevím, co to kurva je. A až se to stáhne, tak se to normálně nainstaluje. A k tomuhle přejdem za chvilku. To budete taky potřebovat. Takže stáhlo se to. Neotravuj. Tak. Rozkliknete si to. Dáte ano. Pokračovat. Tady si vyberete, kam to chcete, aby to nainstalovalo. Takže nechte to tak, jak to je. Ono vám to nabídne C, takže next. Tohle taky odklikněte next. A tady pokud chcete mít na ploše ikonu, ale to nemusíte mít. Já to tam nechci, takže to klikovat nebudu. A dáte instalovat, jednoduchý. Tady si odškrtněte launch a dejte finish. Jasně, jak to chceš. Takže zapnulo se nám to, tohle už nebudeme potřebovat. A tady vlastně vidíme, že tady se dá vytvořit vlastní skin. Tady máme kolekci těch skinů, kam si je budeme instalovat. Tady jsou nějaký nastavení. Já už jsem si předem, jelikož už tam mám nainstalovaný, tak já jsem si musel nastavovat League of Legends folder. To vám tam nabídne jako první věc, až to zapnete. Takže tam musíte dát složku vašeho LOLka, který najdete v Program Files pravděpodobně. Ve složce Riot Games, pak kliknete na složku League of Legends a dáte OK. A to je všechno, co musíte udělat. Takže další věc. Skin Collection, tady už mám nainstalovanýho Dravena, ale s tím se zabírat nebudeme. A teď se přesuneme na tuhle stránku, která se jmenuje leechcraft.com. Že já vám to smažu a ukážem si, jak to vypadá na hlavní stránce. Takže se vám objeví tohle. Tady máte už nějaký skiny nabídnutý, ale pokud chcete vyložit nějaký skin na vaši oblíbenou postavičku, tak stačí, když kliknete tady Mods and Art, Popular Skins a tady si vyberete, jakou postavičku vlastně chcete. Takže třeba, já nevím, třeba dáme Vaynu, to by mohlo být zajímavý. Tak co tady máme? Hele, Pool Party Vayne. Tak dám do toho. Klikneme na to. Jen chci upozornit, že ne každý skin je úplně funkční, takže pokud vám to nepůjde, třeba u nějakého skinu, tak je možný, že zrovna není nějak dokončený a je nefunkční. Každopádně já doufám, že tohle je funkční, jinak tohle točím úplně zbytečně. Takže dáme stáhnout. Dáme stáhnout, načítá se to, halo. Dobrý, už se to stahuje, tady vlevo dole. A máme to stáhnutý. Ježišmarja. Tak, hodíme si to na plochu. A to je vše, co budeme potřebovat od téhle stránky. Tady taky nepotřebujeme tohle, taky nepotřebujeme. Tak. Máme tuhle složku, takže klikneme na ní pravým tlačítkem myši. Dáme extrahovat zde. Tady se nám to objevilo. Pool Party Vayne. Takže to zase otevřeme. Neotravuj, tak. Tohle si vyndáme, ale teoreticky nemusíte asi to vyndávat. Ale já si to rád vyndám. Teď půjdete do toho programu, který jste si nainstalovali a dáte Import Skin. Tedy vám to nabídne filey anebo složku. Nejjednodušší, co můžete udělat, je prostě vzít tu složku. Takže půjdete tam, kam jste si to extrahovali, tu složku, a vydali jste si.
což já mám tady. Full party vein. Kliknu na to a nic už jiného nedělám a dám OK. Napsalo to complete, ale taky to napsalo, že tady jsou 4 nedořešené konflikty. What the fuck? I guess tohle, protože ani jedno z toho není vejna, takže to první. Choose this path. Jo, takže dám úplně všechny, chápu. Takže odklikejte to prostě všechno, pokud to takhle bude. Dejte done, dejte save. A tady si musíte dát nějaký jméno, jinak to nemůžete uložit ten skin. Takže třeba Vayne, nevím co. Tak, save skin. A měl by se vás to zeptat, jestli to chcete nainstalovat. Pokud se vám to nezeptá, tak nezoufejte, tady budete mít tlačítko install. Dáte nainstalovat. A teď už není nic jednoduššího, než třeba zapnout si lolko a vybrat si tu postavičku a vzít si defaultní skin. Neberte žádný, pokud máte nějaký skin, pokud nějaký skin vlastníte, tak si žádnej neberte a nechte si ten defaultní. Ono se vám to změní na ten, co jste si právě nainstalovali. Takže já se přihlásím a ukážeme si to. Pojď. Přihlaš se. Nice. Takže dáme customku, create game. Neotravujte mě furt. Start game, yes. Vemem si Vaynu. A jak vidíte, je tady ten defaultní skin, ale už jako full party Vayne, což znamená, že nám to krásně funguje. A za chvilku vám to ukážu i ve hře. Pokud se mi OBS nezabuguje a nebude chtít natáčet hru. Což je velice pravděpodobné, za to se omlouvám. Ale když tak to střihnu a ukážu vám to, jak to ještě vypadá ve hře. Vypadá to fakt jako krutě. Haha. Takže jak jste mohli vidět, vše funguje tak, jak má. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. A pokud ano, tak nezapomeňte zanechat like. Případné dotazy, anebo třeba i ten odběr, vůbec bych se nezlobil. Plánuju další tutoriály, pokud chcete na něco tutoriál, klidně mi to napište a já vám ho natočím, OK? Dobře, jsme domluveni, mějte se hezky a užijte si zbytek svýho dne.